Na zdar všichni, tady opět Maty, po menší pauze se vracím zpátky. Omlouvám se, že jsem nikdy nenapsal, co se děje, proč nevydávám a tak dále, ale klasika, bylo to o hodně, ale nekončím. Tenhle ten YouTube kanál chce opravdu pořád posouvat dál. Jestli dneska čekáte nějaký video typu recenze, reagování na různé setapy a tak dále, tak to dneska nebude. Dneska je to čistě jenom kratší povídací, aspoň doufám, že to bude kratší, už tady mám minutu 15 a to je všechno jenom začátek, který se mi nepovedl. Každopádně děkuji, že koukáte, že sledujete, že jste nezrušili odběr a tak dále, že tady stále se mnou jste. Tahle ta pauza začala nějaký 2-3 měsíce zpátky, plus minus, protože se toho strhlo opravdu hodně. Nebudu mluvit o těch špatných věcech, protože byly nějaké špatné věci v rodině, o tom se prostě nemluví. Nebylo to úplně lehký období, ale to už je snad všechno za náma. Nicméně potkalo nás spousta hezkých věcí, konečně za sebou mám hezký, vytížený období, což se moc tak často nestává. Každopádně všechno to začalo Tajvanem. Byl jsem na Tajvanu s Radovanem a bylo to naprosto famózní. Byli jsme na Computexu letošním, který se konal na začátku června. Potom byla nějaká menší odmlka a konečně se nám podařilo koupit domeček. Konečně se nám podařilo koupit dům, který bude potřebovat nějakou opravu, bude potřebovat nějakou schopnou ruku, snad ji budu já. Budu se snažit v různý podlahy a designovky blbosti, malování, kachličko kachličkování, vylejvání podlách, zateplování a tak dál. Je tam opravdu dost práce, nebo respektive je tam, je tam nějaká práce, nemyslím si, že to je dost. V tu chvíli tam dokážeme existovat, ale ano, byly tam různý fakapy, které se staly. Neúplně všechno bylo 100% košer po té koupě a tak dále. Musíme přežít zimu, snad to bude v pohodě, ale mám z toho ohromnou radost. Máme tam hromadu místa, je to nádherná lokalita, ta nemovitost se mi hrozně líbí. Teďka byly povodně nedávno, jsme kousek od Sázavy, to je asi to nejblíž, co řeknu. A vyhnulo se nám to krásně, takže díky bohu. tohleto jsme zvládli úplně v pohodě, ale ano, bude to chtít práci, ale mám tam svůj malý, no malý, mám tam docela hezký koutek, který je teď ještě zaházený věc má, takže my máme teďka s manželkou dva týdny volno plus minus, takže chci to tam vymalovat, dát dokupy a další videa už tak nějak pokračovat od tamtuť. Chystám ještě plus minus další dvě videa po které budou točit asi ještě ze studia. Nicméně potom už bych se velice rád přesunul do svého kutlochu a nějak vám to třeba ukázal nebo něco podobného. Nebudu říkat, kde bydlíme, nebudu dělat kompletní house tour, nebudu ukazovat fotky zvenku a tak dále. Mám k tomu i nějaký rodinný důvody, který bych nechtěl pitvat a rozebírat. Každopádně Bydlíme ve svém, to je jedna velká věc. Druhá velká věc je to, že kromě těch dvou týdnů a kromě jednoho týdnu, kdy jsme byli v Číně, tak poslední tři, tři a půl měsíce na sobě opravdu makám. Neříkám, že je to stoprocentní, že jsem tam si prostě nějaký pečivo nedám, nebo že jsem tam nesím něco sladkého, ale našel jsem krásný balans, kdy opravdu hubnu nějakým způsobem, cítím to na sobě, mám mnohem hezčí tep, mnohem lepší tep, líp se mi dýchá, líp se mi spí, líp se mi funguje. Pro ty z vás, kdo viděli to video s váhou, tak jsem teďka na nějakých 165 plus minus, mám okolo 15 kg dole a nejde to tak rychle, jako když jsem trpěl a hladověl, ale jsou to kila dole, které vím, že jsou zasloužený, protože já teďka dělám hlavně kardio, hodně chodím na pásu, hodně chodím na kolo, na veslovací trenažer a takovéhle věci. A chci se dostat nějakým 130-140 kg, než se pustím do nějakého budování svalů. Ale teďka to chození okolo baráku, to sundáváme stromy, že jo? dáváme do kupy věci vevnitř, taháme to. Je to patrem, že pořád chodím nahoru a dolů, já vyjdu třeba 20 pater za den. Tak to všechno se propíše a, a tak nějak mi nepřipadá, že bych na to kašlal teďka tyhle ty dva týdny, právě no, pak jsem vyřízenější než obvykle. Každopádně ano, začal jsem posilovat, začal jsem makat a tak dál a cítím se opravdu dobře a doufám, že se k těm vysněným 110 kg dostanu třeba někdy příští rok. Byl bych za to velice rád, uvidíme, jak rychle to půjde, ale jsem se sebou velice spokojený. A poslední velká věc, co se stala, je teďka, já nevím, dva týdny zpátky plus minus, kdy jsme s Radovanem dostali pozvánku od MSIčka, byli jsme v Číně na otočku asi na 3-4 dny. Bylo to fantastický, Mohli jsme se podívat na jejich továrnu, na ten plný pracovní uh, režim, kdy tam fungují, dělají milion 300 000 desek měsíčně. Bylo to neuvěřitelný, takže Chtěl bych udělat ještě jedno video, kde spojím Computex a Čínu dohromady. Mám nějaký vstupy v telefonu, mám nějaký fotky a videa a tak dále. Mohlo by to být možná trošku zajímavý, jaká je taková zkušenost těch větších akcí, uh, na kterých už vlastně přes půl světa a to je vlastně tak všechno. Fakt jsme jako spokojený, máme skvělý sousedy, máme to tam opravdu hezký, já jsem s tím hrozně spokojený, jaký to tam je. Internet je příšerný, teda. To vám, to vám povím, nemáme tam de facto volnou přípojku, anténu se nedalo připojit, zvažoval jsem už Starlink, ale nakonec jsem zvolil neomezený tarif 5 g od Vodafonu, takže jdeme přes simku. Dá se to stáhnout za noc a tak dále, ale je to... Přitom 500 metrů přes, přes silnici máme optiku, tak doufám, že ji tam jednou zavedou. Je tam hodně práce, ale je to něco, co jsme s manželkou toužili posledních šest let a konečně se nám to povedlo. Máme k tomu i, domu i takový menší vztah historicky zpětně, vlastně to byl fakt jako náhoda skvělá, takže jsem spokojený, jsem vyspalý, jsem v pořádku, z těch jsem udělal hromadu videí, než mi začala dovolená, moc mi toho nezbývá, jsem v takovým jako příjemným psychickým rozpoložení, i přestože ano, je tam ta práce, ale je to konečně ta doba, kdy budu mít krásný vlastní koutek, kde budu moct tvořit moc hezký videa, moc se na to těším a hrozně se těším na tu práci na baráku. Manželka už je unavená, ta se stěhovala i za celý život, a už by radši jako žila a existovala a, a sežere to dost peněz. Není to úplně jako fajn po té peněžní stránce, nicméně jsme opravdu spokojení. V tuhle tu chvíli, v tomhle stavu, v té realitě, v tomhle bodu ve vesmíru a časoprostoru jsem spokojený člověk, a doufám, že to jenom doděláme příští rok nějakým způsobem, aby to bylo opravdu existenčně megaschopný a pak už dáme nějaký grilovačky a podobné věci, na to se strašně těším. Takže jsem po zdravotní stránce na tom super, teďka půjdu na velkou kontrolu v říjnu, kde doufám, že mi řeknou, že mi narostla svalová hmota a podobně. Teď jsme byli nedávno na houbách a já jsem vyšla po jeden kopec úplně jak prd, ani jsem se nezadechal. jsem se sebou velice spokojený. Takže to jenom proč, co a jak, ono koupit dům není úplně taková sranda vyřídit všechny ty papíry, prohlídky, řešit okolo toho ty věci a tak dále. Ale teď jsem se konečně zastavil a nadechl v tom dobrém slova smyslu a jsem velice spokojený. Doufám, že se mi rozjede YouTube, to je takový jako můj velký cíl do budoucna, abych tady mohl fungovat a tvořit věci, co mě se líbí, se kterými jsem spokojený, který bych rád nějakým způsobem dělal, fungoval a tak dále. A doufám, že se to i vám bude líbit. Každopádně do teďka děkuji moc za to, že jste za ty dva, tři měsíce neodešli, že mi dáváte pořád tu šanci. A já doufám, že budete spokojený nadále a minimálně já se sebou teďka jsem. Takže to je ode mě asi všechno takový rychlej vstupík o to, co se dělo, že nejsem někde mrtvý nebo něco takovýdlo, fakt jako existuju, funguju a chci tady fungovat dál. Já mám v plánu ještě teďka potom tomhle videu natočit ještě jedno, možná dvě a pak bych rád dokupy dal ten svůj kouteček tam doma a začal bych točit odtamtud, tamtu, protože to je taky skvělá část, ložnici máme nahoře a já mám kutloch dole, takže pokud si přivřu dveře, tak můžu prostě jim mluvit. Mohl bych ho tam teď konečně i streamovat, pokud to zvládne internet. Pokud byste chtěli nějaký kecací streamy, který bychom mohli dát třeba něm nějakou dobu, každý týden třeba uvidíme, tak určitě napište, že byste o to měli zájem a můžeme spolu pofelit, pokecat, něco zapařit. Třeba, já nevím, jednou za dva týdny, jednou za týden. To se ještě domluvíme. Každopádně moc rád vás všechny vidím. Díky moc, že jste tady a těšte se na další videa. Zatím. Ahoj, ahoj.